Virové myšlenky. Koronavirus se již rozšířil do mnoha zemí a to ukazuje, nakolik jsme všichni navzájem spojeni. Ukazuje to, že naše století je stoletím bezkových spojení. Hledáme způsob, jak se tyto viry přenášejí z jednoho člověka na druhého. Zavíráme hranice, rušíme lety, schováváme se v bytech, abychom nevstoupili do žádných fyzických kontaktů, lékaři určili. Šíří se vzdušnou kapénkovou metodou. Ale neurčili to nejdůležitější, že se šíří našimi myšlenkami. Ano, skrze myšlenky. Vždyť jsme všichni, celé lidstvo, spojeni v jednom poli. A pokud o druhém přemýšlím špatně, pak v něm svými myšlenkami vyvolávám řadu důsledků. Jsou to právě naše myšlenky, které mají buď nejničivější sílu, nebo tu nejlaskavější ze všech sil přírody. Ale jelikož zatím máme jenom negativní myšlenky, v boji proti koronavirům nám nepomáhají žádná opatření. Nedaří se vyvinout nový lék. A i když vynalezen bude, objeví se další virus ještě ostřejší než tento a po něm stále další a další, dokud nepochopíme, že je nutné léčit vztahy mezi lidmi. Protože pokud se naše vztahy a myšlenky stanou dobrými, nepronikne k nám žádný virus. Zlá myšlenka o ostatních se obléká do těla člověka a projevuje se v něm jako nemoc. A to musíme pochopit. Ale co dělat? Nad našimi myšlenkami nemáme moc. Nevíme, kdo o čem přemýšlí. Nejsme schopni kontrolovat ani sebe samé. Východisko je jen jedno. Pochopit, že myšlenka je síla. A začít chtít ji nasměrovat k jednomu cíli. Všichni se musí spojit v jedné myšlence. Kvůli jednomu cíli. A tak vytvořit silové pole. A pokud bude toto pole vyzařovat lásku a jednotu, pak pokryje, smaže všechny negativní faktory. Zničí všechny viry, které se nacházejí pod ním na nižších úrovních. Neživé, rostlinné a živočišné. Proto se není čeho bát. Člověk může vypít jed, ale pokud má správné myšlenky a je správně spojen s ostatními, pak mu nic neublíží. Můžeme se chránit tím, že budeme v dobrém spojení. A potom budeme stále přijímat antivirus, který nás uchrání před jakýmkoliv onemocněním. Pojďme tedy myslet na dobré spojení mezi námi. A budeme zdraví a šťastní.